Takže Xemixu musí vypadnout, bo ho tam Gomixu Já už nechce. ho kašlu. Vypadni, vypadni. Vyhodíme ho z mého skyblocku. Ne, Nechceme, já ho tu nechci. ne, ale ať jde pryč. On bude protestovat, jak se protestují, že se přivážou na ten strom, když je sekají. On se ti přiváží na barák, abys ho nemohl postavit. Tak jdeš domů, bareny? Dobré, ale asi bez něj, bo on nám dal nebavku. Ne, tak to... Jemu dám Tak tyčku. já bych zatím zvětšil ještě to, trošku tu plošku na spawnování. A toto ne, tady, já to tak chci, takhle ale to ne kaktusky, no. na spawnování těch mobů. Bych to zvětšil trošku. Protože nevím, jak si... A tam se... Ne, stalo mi to, nevím. Gomixo, Gomixo. Pokaž. No. Jo, a čarovný Minecraft na můj YouTube kanál by měl být... Budu, Ne. ale bohužel ti musím zaplatit 2000 korun, no tak. Bohužel, no. No tak, nic se nedá dělat, ale čarovný Minecraft by dne 31.8. anebo 1.9. Jo, 31.8. by měl být čarovný Minecraft Ep 2. Oh. No, epizoda 2. Proč říkáš app? Tak, up. Jakože ep jako epizoda. No jo, já to jsem pochopil, ale ještě to říkáš čtyřikrát. A série první. Kolik to bude dělat série? Tak, já ti dám těch 2000 korun, no, tak jako, no. Ještě není mobarena. A pan Xemixo, můžu se vás na něco zeptat? Máš... Vy jste v tomto videu nezmínil, že to je první video na kanál Game Studio Xego. Bohužel není to první video. Gomix se už mě předehnal. Aha. Teda se mi dělá, no. On to protestuje. Kdybych měl tak OP a mohl ho portnout, tak já bych vypadl. Nepodkopeme ho, aby spadl. Ne, to ne. Jo, už vypadl. No dobré, já ho podkopu takhle. A dáme ho do země, do jámy. Počkej, já vezmu dřevo. Proč tu není PvPčko? Já mám nápad, Tam je melon. Já ten melon. Koukej, takhle se to dělá. Ne. Tady, jo, já už vím, jo, vodou ho trčíš. Goodbye, my friend. Já tu budu taky. To nedá odplavit. Tak, co? Já to nemůžu. To nejde. No, už. Ne? Jo, už jede. Protestanti hnusní. Vy protestanti, my chceme komunismus a ty ho nechceš, tak půjdeš do jámy hamby. Ale tak oká. My všichni chceme komunismus. Tam všichni Němci zruší odběr. Kurník. No. Tak díky. Kolik Němců nám vůbec dalo odběr? Žádný. Ale ne, komunisti jsou z Ruska, ty chytrý člověku. Víš? Zase zdával ve škole pozor. Jo. Jako vždycky. Xemixu patří mezi nejinteligentnější člověky na světě. Jo, to bude dlouhé. Ale až od konce. Takže, zkusíme arénu. Ne, tvrdý in progress. A Gomixu se podle mě trochu hýbal. Hýbal, on mi teďkom napsal. A už neprotestuje, jak jsem ho odplavil, tak už napnul. Kdyby to vykopal a vlezl tam zás.
Jo, jo, tak já jdu. Ne. Já si vezmu svoje oblečení, abych tu nebyl nahatý. Kde ho mám? Já o něj přišel. Jak Umřel, to? ne? Ne. Jsi říkal, že jsi umřel. Fáka. Ale já myslel, že jsem umřel bez ničeho. Kurník. Jo, jsi dělal takovou tu... Ježíš, já jsem umřel. Kurde. Ale ne, já spadl i s věcmama, jsem přišel o krumpač. Diamantový. Ne, odřevěný. Tak já diamanty nemám. Jo. Já nechci. To není tak svek. Ale je to respekt, ale. Já to úplně vyřeším. Gomixo protestuje na třeše. On nechce komunismus. Já nechci tady komunismus. Já ho chci tak trošku. Kdyby jako pondělí, úterý, středa komunismus a ty ostatní dny už by nebyl, tak to by mi tak vyhovovalo. Kupovalo jenom to v pondělí, tedy středa. Koukni.